mohl být dobrý. No dovolte, tohle není trafika. Jak vidíte, prodávám jabka. Jakože si mám místo strakapoudek vykouřit jabko, to se vám povedlo. Jo, remízek u dálnice, tady se žije zdravě, že? No nic, zajdu si do Daňkovky. Nána to má, mám já tohle zapotřebí. Třebím tady od svítání a košík pořád plnej. Ježkovi oči, může mi někdo říct, kde dělám chybu? Vždyť jsou to takový krásný jablíčka, bez jedinýho červa. Tak proč si je nikdo nekupuje? Páne jo, tady to vypadá na biozátěž stupeň 3. Ta liška ocení vypičela jak namydlený blesk. Drahomíro, já ti říkal, že tě to jednou přijde draho. To seš zase ty, parazite. Myslíš červíčka pochybností? Fakt vtip. Říkala jsi přece, ať ti někdo řekne, kde děláš chybu. Zmiz, Lize. Ale neboj, já už ti dávno odpustil, že jsi mě nechala vystěhovat z mýho nádherného Golden Delicious do tady toho padavčete. Nebudu přece prodávat červivý jabka, to dá rozum. A teď už zales, nemám na tebe náladu, Čeňku. No zírám, ty znáš dokonce jméno. Tak exekutorskou zprávu četla pozorně. A mimochodem, nechci být nezdvořilej, ale můj bejvalej barák stejně schnil dřív, než si ho stačila prodat. Vy asi v rodině nemáte moc obchodního ducha, co? Dobrý den, paní Bodláčková. Paní Bodláčková, to mě podrž! Paní Bodláčková, já nejsem žádná paní Bodláčková. Ale vždyť máte na zádech bodláčky. Jo, máš na zádech bodláčky. Zmiz, Lize. Co pak nepoznáš Ježka? Tak promiňte, paní Ježku. Já jsem Sopěta, divoké prasátko. Ježkovi oči, koho to zajímá? Víte, paní Ježku, já scháním žaludy. A vidíš tady někde nějaký žaludy? Prodávám jabka. Aha, tak to je velká škoda. A co žaludy, prosím tě? Kup si radši jablíčka, ty jsou dietnější. Co to znamená dietčí? To znamená, že bys měla lepší kondici. Lepší konvici? Ježkovi oči, to je materiál. Jaký mám vysvětlit, že z ní vyroste vyžraný prase? Konvici, ne konvici. Ale to je jedno. Tak kolik těch jablek? Ale já potřebuju žaludy, paní Ježku. Neříkej mi, paní Ježku, ty pruhovaný nemehlo! Proč mi nadáváte? A proč na mě křičíte? Já se vás bojím! No zírám, že seš drsná už i na malý děti. Měla bys ubrat, jinak skončíš blbě, Drahomíro. Zase šmíruješ u božáku. Ještě slovo a udělám si s tebe špísty, zmetku! No mami, co se tady děje? Není to tak dlouho, co jsi mi vysvětlovala. Že násilí plodí zase jenom násilí. Na co máš jen oštěp? Štěpánko, co tady vlastně děláš? Nemáš mít dnes kroužek vyšívání. Ježkovi oči. A co jsi to provedla s vlasy? Co by, novej účesná Ježka? Novej účes, tohle, až to uvidí táta. Nečekej pochvalu. Ale prosím tě, nemám červa na zeď. Moc pěkný účes. Zales. A co ten kroužek vyšívání? Proč jsi tam zase nebyla? Mami, ty to nechápeš. Myslela jsem, že tam bude sranda, ale je to tam úplně o ničem. A co jsi čekala, princezno? Že se budeš bavit jako na karnevalu v Rio de Janeiro? Přihlásila ses na kroužek vyšívání. Ale to ti povídá. Nemysli si, že toho necháš. Víš, jak jsme museli s tatínkem vřít, abychom ti mohli nechat z bodlin udělat prvotřídní jehly? Co by za to jiná ješčice dala? Mně teda nepřipadá, že bys ty nějak vřela. Od rána si neprodala jediný jabko. Co jsi to řekla? Že z od rána neprodala jediný jabko. Vlastně ne, jedno chybí, ale to bude nejspíš tím, že zosnědla. Takovej zajíc chvído, panečku, ten aspoň umí dělat kšefty. Má krámek se zeleninou sotva měsíc a už u něj nakupuje celý les. Změl si ten příklad. Tak to zpřehnala, milá zlata. Takhle se mnou mluvit nebudeš. Máš měsíc domácího vězení. Super, tak to nebudu chodit ani na vyšívání. 2 měsíce domácího vězení. Všímavá dcerunka a slušně vychovaná. Celá maminka. Prý mají psy život psí, o těch se to všude ví. Ale co ježci
máme starostí nejvíce. Já vím, ono se praví, ježci jste hmyzožraví a potravy máte dost. Co pak je to za blbost? Prosím vás, jaká je to obživa, spolknout komára a mouchu u piva. My nemáme čas na legraci, ve dne i v noci pořád jsme v práci. Děti pak rostou jak dříví v lese, až klidně překročí všechny meze. Buď začnu pít a zničím si játra, anebo navštívím psychiatra. Drahomíro, Co je? víš, jak jsi mě nechala vystěhovat z Golden Delicious? Chci ti jen říct, že to pro mě byl strašný šok a strašná zrada. Nemohl jsem vůbec uvěřit, že mám opustit svůj krásný voňavý domov, svoje zlatý jablíčko. A pak, když jsem balil kufry, úplně mě přemohla nenávist. K tobě, Drahomíro. Přál jsem ti jenom to nejhorší a sebelitoval tolik, že jsem upadl do hlubokých depresí a málem se uchlastal k smrti. Slyšíš? Kvůli tobě. Kdybych nebyl tak silná osobnost, byl by z tebe dneska vrah. Masovej. Že jsem z masa, ne? No jo, sorry, Čeňku. Ale pak mě moje sestřenice vzala k doktorovi a všechno se zlepšilo. Tady je jeho vizitka. Nikdo se tě o nic neprosil. S tím psychiatrem to bylo jen takový plácnutí. Laskavě mě přestaň šmírovat. Mudr datel cynický, psycholog a fyzioterapeut. Blbost. Sluníčka, že vás jsem přilákala vůně mých jablíček. Dobrý den, já dneska schráním mrkev. To nemáte? Mám v plánu dělat na večeře mrkvovou kaši. A co takhle jablečný závěr? Ten by vašemu manželovi určitě chutnal víc. Mrkvovou kaši, blé. Promiňte, ale já bych chtěla opravdu koupit mrkev. Máte? Soňo, věřte zkušené ženské. Váš manžel se bude po jablečném štrůdílku jenom oblizovat. Máte tu mrkev nebo ne? Dejte na mě, upečte štrůdl, potom vás bude zbožňovat. Narážíte snad na něco? Ale Soňo, takovou delikatesu ocení každý chlap. Takže narážíte. Prosím. Netvařte se, že nemáte páru, o mém nešťastném manželském sváru. Ví to přeci celý les, komu Luděk trhá vřes. Té dlouhonohé barvině, povrchní se mě Albíně, co má zlatý flíček na zadku, je s ní od neděle do pátku. Paní, zrovna od vás bych nečekala podraz. Nejsem podlézavý kudl, ještě tota, péc mu štrůdl. Nechte si své ubohé rady, Luděk, ať třeba chcípne hlady. Mám jediné přání, Rozvodové stání. Fučák, ale hotovej fučák. Tomu říkám technický servis. Tak to už by stačilo. Dobrý den, tady je Štice Drahomíra. Ráda bych se objednala k panu doktoru Cynickému. Mohla bych přijít už příští týden? Je to velmi naléhavé. Příští týden mají akču. Co prosím říkáte? Víte, tady je velice slabý signál. Aha, že máte příští týden dovolenou. Jak ti to říkal? Cože? Uvolnilo se místečko. Dnes? Pan doktor by mě mohl vzít v 16 hodin? No to je senzační. Určitě přijdu. Děkuju, nashledanou. To jsem zvědavej, jestli Cynický taky naordinuje terapii pomocí barev. Já tenkrát musel bydlet v bobuli rulanskýho modrýho celý týden. A to vám říkám, když jsem pak vylez na slunko. Sice se mi pěkně motala kebule, ale svět mi najednou připadal neskutečně krásnej. Doktor Cynický si titul nekoupil, on si ho zasloužil, je to machr. Musím ho někdy pozvat na pivko.
ještě láhev vína ze Znovína? Počkám, madam, pak si ho vezmu. Šmanko, tak kde zase ta ženská trajda? Drahý, omlouvám se za to malé zpožděníčko. Zpožděníčko? Ti za chvíli tu zavírají. No jo, promiň. Zašla jsem si jen do Daňkovky a... Dobrý den, co vám mohu nabídnout? Přineste nějaké dobré šampaňské. Určitě si vyberete. Menu nepotřebuji. Přineste to nejlepší, co máte. Nejlepší, co máme, tak to bude Kruk z roku 1928. Boha Zito, vždyť ta láhev stojí 400 000. Kdo by to byl čekal, že v jakési antarktické kavárně budou mít láhev za 400 000? Dostala jsem chuť na kávu. Přineste mi raději ledovou kávu. Děkuji. Jistě. A vám, pane? Mně neperlivou vodu. Jistě, hned to bude. Tak, kde jsme to skončili? Že jsi zašla do Daňkovky, Zito, už zase. Víš, co ti říkal cynický? Šopaholismus se nesmí podceňovat. Ale jdi ty Felixy, já už přece závislost na nakupování nemám. To je minulost. No, minulost teda tak 3 týdny. Tak co jsi tam teda tak dlouho dělala? Tomu nebudeš věřit. Obávám se, že máš pravdu. Zašla jsem si do Daňkovky, jen na skok, koupit cigarety a přiznávám, když už jsem tam byla, tak jirtěnku. Chápeš, na mě odstih. V té oranžové jsem si připadala už nemožná. Chci být pro tebe co nejkrásnější, Felixy. No a u pokladny jsem potkala kamarádku. No jo, kde jinde než u pokladny. Všechny jsou stejný. Drahoušku, potkala jsem Lily, však ty si určitě pamatuješ. No kdo by si nepamatoval někoho, kdo mu nabourá nové Porsche? Zde je ledová káva pro vás, madam. A zde neperlivá voda, prosím. Tak krásné sklo, nádherný kousek. Děkuji. Sám jsem ho přivezl z rodné domoviny. Můj bratr obchoduje s křišťálem. Skutečně, drahý, neměli bychom si taky pořídit nové sklenice na kávu. Byl byste tak laskav a mohl byste nám v tom pomoci. Měli bychom zájem o 8 kusů. Velice mě těší váš zájem, madam, ale pokud vím, jedná se o limitovanou edici. Bohužel netuším, jestli jsou ještě k dostání. No a bezpečná doprava z Antarktidy sem bude stát mnohonásobně víc než samotné zboží. V tom máte bez pochyby pravdu, pane. Dobře, nechme to být. Když je to pro manžela takový nepřekonatelný problém, škoda. Nevím, jestli jsi už v pořádku, Zito. Nevynecháš jedinou příležitost k nakupování. A nebo ty příležitosti rovnou sama vytváříš. Lily měla pravdu, nemáš žádné estetické cítění, asi sobec. Chtěla jsem jen hezkou sadu skleniček pro nás dva a ty mě hned musíš stavět před tučňákem. Co si myslíš, že jsem Fredka? Co jí stačí šmuk a cetka? Chlapče, já jsem elita, pravda někdy nalita, ale i tak extra zboží. Nápadníci se množí a já s tebou mrhám čas. Vždyť se chováš jako děs. Proč vyčítáš mi nákupy? Už měl by se zdát dokupy. I když žiješ v luxusu, jsi ubožák bez vkusu. Stačí nebude Antarktidy, to by se nemusel doplatit, lakomče! Tak Zito!
pekálií, domácí papriky a rajčata. Dobrý den, co to bude? Dobrý den, vezmu si svazek mrkví a možná ještě... Dobrý den. Klidu se rozmyslete, prosím, jestli to nebude vadit, já bych zatím obsloužil divoké prasátko. Co pak si přeješ, princezno? Dobrý den. Prosím vás, máte žaludy? Ale kde pak žaludy? Já prodávám jenom zeleninu, princezno. Nechceš si místo nich koupit? Třeba cuketové lízátko? Ne, já nechci cuketové lízátko. Já potřebuju žaludy. Jinak. Jinak co, zlatíčku? Jinak se nebudu moc vrátit domů. Na, tady máš lízátko. Ale díky, proč pak by ses nemohla vrátit domů? Maminka mi ráno říkala, Sofinko, až půjdeš ze školy, stav se u tety Nelly. Má pro mě žaludy nakládané v medu. Ale to ti povídám, než do nich zase strčíš ten svůj rypák. Jestli do nich strčíš, ani se nevracej domů. Takže si je snědla. Snědla a vše. To se přece stane občas každému, že udělá chybu. Že ano, pane zajíci? Samozřejmě, nikdo není neumilný. Já třeba jednou přijel na Petržel slimáka a tu Petržel se slimákem si koupila zrovna paní, která se ze všeho nejvíce bála slimáku. Pištila tady jako siréna. Asi takhle. Slimák, pomoc! Tolik se bála, že vyskočila jako srnka. Tadyhle na ten pult. Jako srnka? To se jen tak říká. A proč se tak říká? Protože srnečky jsou neobyčejně mrštné. Tak bych chtěla být mrštná srnečka. Ale jsem jen tlusté, nenažrané prase. Ale prosím tě, vždyť si to nejkrásnější divoké prasátko, co znám. Taky jsem nikdy neviděl půvabnější slečnu, hlavně ty tvoje proužečky. Jsi moc a moc rostomilá holčička. A na rostomilé holčičky se nikdo nedokáže moc dlouho zlobit. Vážně? Ani maminky? Maminky, ty se zlobí ze všech nejkratší dobu. Věř mi. Sofinko, asi bys už měla jít domů. Maminka na tebe určitě čeká. A tady máš ještě nějaké lízátko, ať nepřijdeš s prázdnou domů. Je, tolik. Ale to stojí moc peněz. Je to dárek. A slušná prasátka dárky neodmítají. Dobře, neodmítám. Děkuji moc a nashledanou. Není zač, Sofinko. Nashledanou. Měj se pěkně, ahoj. Ne každý se dokáže rozumět s malými dětmi. A to, jak si dal Sofince dárkový poukaz, to od vás bylo přímo šlechetné. Ale přeháníte. Vy máte velké srdce. Vždyť jsem vás musel šíleně zdržet. Ale já nikam nespěchám. Vezmu si mrkev, řetkvičky a pytlík rajčat. Prosím, a placení nechme na příště. V žádném případě, co jsem dlužná. Víte přeci, že slušné srnky dárky neodmítají. Ale to si pletete. Dárky neodmítají slušná prasátka. O srnkách nebyla řeč. Řekl jsem Sofince zkrácenou verzi. Aha, tak dobře. Děkuji. Jste velmi láskavý. Ode dneška budu nakupovat jenom u vás. Tak to mě velmi těší. Sice se mi na pronesl Bydlíte daleko? u Břízového Krmelce. To je ale pořádný kus cesty. Nemá poblíž Břízového Krmelce obchůdek Ještice Drahomíra? Má, ale málo kdy najdete v nabídce něco jiného než jablka. Za to váš slogan si zpívají i vrabci na střeše hájovny. Kvídova zelenina, to nejlepší na váš stůl. A nashledanou. Není zač a brzy na viděnou. Je-li mrvička a nebo pórek, jsem samý vtip a legrácká fórek. Vím to, že jsou i tací, co nesnáší svou práci, ale já tu svojí miluju, proto si takhle notuju. Pousměj se, maličko, kup si moje zelíčko, cibuli jak ze zlata a rajčátka baňata. Řetkvičky jsou jedna báseň, nekoupil by jenom blázen. A až budeš dělat špít, přidej celer, ten má říct. Fuj cigárka z trafiky, děj si raději papriky.
jako dezert Petržel, aby Ela vydržel. Že se má jíst bio. Ja! Dobrý den, posaďte se. Chvilinku strpení, prosím. Já tady něco jenom dodatluju. Omlouvám se, teď už se vám budu plně věnovat. A to víte, kdybych měl počítač, bylo by to mnohem rychlejší a jednodušší. Neomlouvejte se. Ježkovi oči, krásný psací stroj, takovej se už dneska jen tak někde nevidí. A pořád se nedokážu vzdát. Můžu do ní pušit, jak se mi zamane a je pořád jako nový. To počítač by moje rázné úhozy určitě nepřežilo. Já se vám přiznám, ona je to hlavně nostalgická vzpomínka na mládí, když jsem pracoval jako ostatní datové v lese. Tolik mi chybí ranní rosa, vůně kůry a čerstvý vzduch. Já v lese pracuji. Skutečně? Prodávám jablka. Ale poslední dobou, abych pravdu řekla, pro samý starosti nevnímám zhola nic. Možná, kdyby mi spadl strom na nohu. Pravdu? A co se vám stalo? Posaďte se. Těžko se to vysvětluje. Dobře, nebojte se. To bude dobré. Ukážu vám nyní různé obrázky a vy mi řeknete, co vám ty abstraktní malby připomínají. Souhlasíte? Dobře. Co je tohle? Jabko. Dobře. Co je tohle? Jabko. Ano, zajímavé. A tak, další karta. Jabko. A tahle? Jabko. A nepřipomíná vám to spíš něco trojúhelníkového tvaru? Mně to připomíná jabko, pane doktore. Ano, pozoruhodné. Zajímavé. Rád bych s vámi zkusil ještě terapii rychlých odpovědí. Když to nebude bolet. Nebojte se, nebude. Jen vám položím otázku a vy mi na ní dáte bleskovou odpověď. Bez rozmyšlení. Chápu. Jak se jmenujete? Drahomíra. Kdo vám řekl, ať mě navštívíte? Červ. Vaše nejoblíbenější barva? Červená. Nejmilejší hračka z dětství? Foukací harmonika. Jídlo, co zbožňujete? Užovky všelé. Jídlo, co nemáte ráda? Plísněvej myší sýr. Co milujete nejvíce na světě? Svoji dceru. Co nenávidíte nejvíce na světě? Svoji práci. Řekla jsem právě svoji práci. Ano, Drahomíro, na mou otázku, co nenávidíte nejvíce na světě, jste odpověděla, že svoji práci. Co si o tom myslíte? Pane doktore, upřímně řečeno, jsem docela v šoku. Nevím, co si o tom mám myslet. Jabka prodávala moje máma, moje babička i moje prababička. Je to rodinná tradice prodávat jabka. Jak jsem to jen mohla říct? No tak nebojte se, Drahomíro. No, to bude dobré.
společně jdeme cestu, kterou si dál chcete ve svém životě ubírat. Děkuji vám, pane doktore. Už dlouho na mě nikdo nebyl tak milej. No, pro dnešek sezení ukončíme. Než se znovu uvidíme, udělejte si každý den čas sama pro sebe a napište mi seznam svých kladných vlastností, dovedností a zájmů. Souhlasíte? Tak to bude dost krátký seznam, pane doktore. Hlavně se nepodceňujte. Jste sympatická mladá dáma, která má rozhodně co nabídnout. Dobře. Pokusím se. A tu sestřičky se prosím objednejte na další sezení. Uvidíme se za 14 dní. Nashledanou. Děkuji vám, pane doktore. Nashledanou. Jaubajs, nemůžete si ty bodry někam strčit? To vy jste ve mě vrazila. A nechte si ty urážky, prosím. Co? Fiflena, ještě jednou a udělám si s ní beranici. Pane doktore, proboha, co se tam tak dlouho řešil s tou paní podnikatelkou? Chápejte, nemám čas a potřebuji nutně pomoc. Dobrý den. Uklidněte se, prosím, a posaďte se. Jen si zapíšu záznam o pacientce a budu se vám věnovat. Vám se to řekne, uklidněte se. Kdybyste byl na mém místě, opadalo by z vás peří, to mi věřte. A v tom případě bude lepší, když se položíte na lehátko. Musíte se pořádně uvolnit, zase bude šel všechen stres. Lehněte si, zavřete oči a věnujte se pravidelnému dýchání. Já to tady rychle dopíšu a společně probereme vaši situaci. Tak vidíte, místo, aby mi poskytl rychlou pomoc, sepisuje si nějaké ptákoviny. Paní Zito, zkuste mi prosím říct, co se vám přihodilo a jak se cítíte. Tak vy se, pane doktore, ptáte, co se přihodilo. Já vám teda povím, co se stalo. Všechno způsobila tahle malá věcička. Osím Coral Stone. A co to je? To je rtěnka, pane doktore. A vy mi tvrdíte, že vám tato rtěnka způsobá nepříjemnosti? Přesně tak. Vlastně ne. Upřímně, spíš vy. Kdybyste nepřeháněl a nepřesvědčoval mě a Felixe pořád o tom, že trpím nakupovací mánii, žil by se nám všem daleko líp. Felix si dočista posedí mou diagnózou a podezřívá mě v jednom kuse. Prý šopaholička. Teď už si nemůžu jít koupit ani tu pitavou rtěnku. Pěkně vám děkuju, pane doktore. Je dobře, že vztek nedržíte v sobě a je naprosto přirozené, že pacient na začátku léčby svou diagnózu popírá. Paní Zito, buďte prosím trpělivá a k manželovi schovívavá. Stojí při vás, dělá si o vás starosti. Já vím. Mohu vám přečíst kousek zápisu z minulého sezení? Jistě. Jak myslíte? Neustále bojuji s nepotlačitelnou touhou vyrazit si na nákupy. Už nevím, co mám dělat. V nákupním centrum se vyhývám, ale je to fakt těžké a řešení to není. Stačí jít po ulici a zahlédnout něco pěkného za výlohou. Třeba zajímavé tričko a hned si ho musím koupit ve všech barvách. Vím, jak zatěžují rodinný rozpočet a asi nás brzo přivedu na mizinu. To stačí, pane doktore, dál už prosím neštěte. Záznam už stejně pak nepokračuje, pak už jste jenom plakala. Vím, jak dlouho. Jak dlouho jste plakala? Ale ne, jak dlouho potrvá, než se uzdravím. To je velmi, ale velmi individuální. Děláte si záznam o svých utratách, jak jsme se domluvili minule? Ano, vedu. Prosím. A uvedla jste doopravdy všechno? No, sebemenší zdrobnělinu? Ano. Mohu nahlédnout, prosím, do vaší kabelky? Ale jistě. Dostal jste mě, pane doktore. S dovolením. Dívá se na mě jako brat. Tenhle příslý doktor Gatel. Vážení, nemějte strach.
do prosince. Nákupy leda pofáči za směšnou cenu na stravence. A když se páni uráží, najdu pár drobných peněžence. Po 5 týdnech frustrace mi začnou strašidelné díky. Promocím 4 madrace. Vzpomínat budu na butiky. Českého původu na 6. Semtex. No ne, přesně to tam zapadá. Ty seš chytrá Nanka. Po mně. Ježkovi oči, co to máš na hlavě? Milý tatínku Arnošte, seznamte se. Účestná Ježka, tatínek Arnošt. Máma říkala, že budeš vyšilovat. Nezdá se ti, Štěpánko, že jsi poslední dobou nějaká drzá? Ježkovi oči, a co to máš na sobě? No přece vězeňský mundur. A proč si hraješ na vězně? Já si nehraju na vězně, já jsem vězeň domácí. Ježkovi oči, za co zase? Já ti tati ani nevím. Však ona už mi to maminka poví sama. To nepochybuju. Ježkovi oči, tolik hodin. Máma už by měla být dávno doma. Dobrý večír. Ahoj, mami. Miláčku, kde se nám tak dlouho touláš? Ale nebylo mi dobře. Šla jsem se trochu projít. K psychologovi. Psychologovi? Debilní jabka! Štěpánko, jdi si hrát do pokoje. Konečně se tady něco zajímavého děje a já si půjdu hrát? Na prodávání jablek se prostě nehodí. Upřímně, ta práce mě vůbec nebaví. Celý den sedím na pařezu a hypnotizuju košík plnej podělaných jablek. Do pravýho ucha mi hučí nespokojený zákaznice a do levýho ten magor, červ čeněk. Vydělám sotva pár drobných zadek. Kdybych byla doma, vyjde to úplně na stejno. Netušil jsem, jak se cítíš. Měla jsi něco říct? A k čemu by to bylo, prosím tě, vždyť mám jabko vytetovaný i na zadku. U nás vždycky všechny ženský prodávali jabka. Drahomíro, dělám si o tebe starosti. Nechci, aby se ztrápila. Chci, abych byla šťastná. Měla bys mít víc času pro sebe. Trošku vypadnout z toho kolotoče. Práce, Štěpánka, já, domácnost. Pan doktor mi to taky říkal. Ale co pak to jde? Ježkovi oči, proč by to nešlo? Zdraví je nejdůležitější. Obchod se na pár dní zavře. A ty? Ty pojedeš do lázní. Já nevím, do jakých lázní? Třeba do Ježkových varů. Do Ježkových varů? A co ty a Štěpánka? Neboj se, jsme velcí a hlady neumřeme. My už se tady nějak zabavíme. Třeba můžeme luštit u žoky. Že, Štěpánko? Vlastně? Maminka pojede na pár dní do Ježkových varů. Ještě dneska ti zabukeme nejbližší termín. Všechno dělám z čisté lásky, nedělej si drahá vrásky, užívej si dovolenou, prosím tě na kolenou. Ježkovi oči takové dary, za pár dní spatřím Ježkovi vary, vyzkouším vládních procedury a nechám plavat všechny chmury. Ježkovi vary jsou
Holka koupí něco na sebe. Podle mě takhle surikaty zírají normálně. Toho jste si nevšimli. Na některý chlapy to prý působí velmi přitažlivě. Asi takhle? Přesně, neodolatelný pohled. Já být chlap, i hned ti odevzdá svý srdce, peněženku i klíčky od auta. Felixova nová sekretářka je surikata. Jmenuje se Kate. Slyšíš, nad Zituškou se stavujou mraky. Tak to tě lituju. Bal si kufry, děvče. Neznáš lidový pořekadlo? Raději se svěřit katu, než odmítnout surikatu. Boris, Felix se nám to teď trochu skřípe. Neděs mě ještě jeho sekretářkou. Děkuji. Tak už to konečně omrzela princeznička. S Felixem vám to skřípe. Nepovídej. Jen ať povídá. Proč si nám nic neřekla? Stejně tomu nevěřím. Pro Felixe si bohyně. Pamatujete? Každá liška na Stohonu chtěla Felixe zbavit. No jo, taková partie a jaký má pěkný podsaz. Jen kolem Zitinýho doupěte. Blbec. V každém manželství někdy dojde na krize. Neboj, Zituško, všechno se urovná. Holky, tady se mi o tom nechce mluvit. Ani se nedivím, taková ostuda. Až nebude Felix doma, pozvu vás na skleničku a probereme to. Ještě, že vás mám, holky. Ale shopping byl dneska bez chybičky. Sehnala jsem i pouzdrový šatičky, co mi ubírají 5 kilo. A jakou mají barvu? Jen aby se ti hodili ke kabrioletu. Nejhorší podívaná na světě je, když ženská v růžových šatech vystoupí z červeného kabrioletu. Typuju, že budou bílý nebo černý, v případě barvy šampaňského. Jsou růžový. Samozřejmě záleží na odstínu. Zase si hraje na vodní policii, kráva. Poli, kup si raději nový auto, ať tě smetánka nepomluví. Poli má skvělý vkus, o to strach nemám. Za to Felix je schopen koupit stůl z dřevotřísky, postavit na něj bázu svý prodeje a do ní dát papír medruže ze střelnice. Buď ráda, umí nejen hodně vydělat, ale i hodně ušetřit. A ty díky tomu můžeš nakupovat v těch nejlepších buticích. O tom si já i Lily můžeme nechat jenom zdát. Celkem by mě zajímalo, kam všechny ty věci dáváš. Máš pravdu, Lily, tenhle problém trochu řeším. Ani se nedivím, tolik pásků, kabelek, peněženek a pot. To se snad nedá za jeden život ani unosit. Máš pravdu, nedá. A proto se chystám některých kousků zdát. Zdát? Zdát? Ve váš prospěch samozřejmě. Děkujeme, Zituška! Konečně si něco chápu zbavila koní. Co tak vyvádíte? Jste přece moje kamarádky, ne? Vy jediné mě chápete, jak je nakupování smysluplné, jak je osvobozující. Nakupuj, zkrátka ty. Kdo by neměl rád shopping? Ne každý má vlohy zhodnotit výlohy. Utrácíme smělé penízky za pásky, náramky a řetízky. Víme, co je trendy, popijeme brandy. My jsme lišky ušaté, proto jsme tak bohaté. Musíte mít za ušima, o tom si vás každý všímá. Musíte mít za ušima, o tom si vás každý všímá. Jsem úspěšná filmová star, denně dostanu drahý dar. Mraky nabídek sňatku mám, k mužským srdcím zkratku znám. My jsme lišky ušaté, proto jsme tak bohaté. Musíte mít za ušima, o tom si vás každý všímá. Musíte mít za ušima, o tom si vás každý
každý všímá. Miláčku, jsi doma? Ještě se zlobíš? Sakra, co to má znamenat? Felixi! Ano, miláčko? Ty se tak úplně zbláznil! Já? Ale tohle není moje hromada oblečení, lásko. No, ano, si myslíš, že by mi to slušelo? Cítíš se teď asi hodně důležitě, co? Já vím, tahle barva se mi nehodí k očím. Ale podívejme se, mám to ale já neuvěřitelné štěstí. Je to tu samé tričko, i v červené, i v zelené, i v modré. Přestaň, Felixi! Však tahle šála, ta mě uchvátila nejvíc. A víš proč? Protože se na ní můžu krásně oběsit, až mi zrunuje šikra konta. Felixi, laskavě se uklidni. Nebudu se uklidňovat. Klidnej jsem byl už dost dlouho. Podívej se na sebe. Kdykoliv od někud přijdeš, jsi samá taška. Když jsem se tam posledně vrátila od doktora, uvěřil jsem ti, že se chceš změnit a že tě mrzí to strašné utrácení. Ale teď vidím, že to byly jenom sprostý lži. Kate měla ve všem pravdu. Co jsem tahá sekretářku? V čem jako měla Kate pravdu? Ty se s ní o nás bavíš. To nemyslíš vážně, Felixi! Kate říkala, že jsem pro tenhle svět příliš čestný, dobrosrdečný a důvěřivý. Ta oplikaná surikata ti vymazala duši za mozek! Kate není žádná oplikaná surikata! Abys věděla, tomu aby to slušelo, nepotřebuje žádný drahý kabelky, ani žádný drahý šaty, ani žádnou drahou kosmetiku. Tak je to teda. Řekni rovnou, že se mi chci zbavit. Tobě a Kate se totiž náramně hodí můj problém. Možná jsem magor, možná se pořád tahám s taškama, ale ty se taháš se svou sekretářkou! Já se s nikým netahám. Jen se nedělej, taháš, máš milenku a takhle tebe čumí. Zito, kdyby se teď viděla, vypadáš přesně jako Kate. Přesně takhle se na mě kouká, když potřebuje dřív z práce. Nejdřív jsi ironický, pak na mě řveš a teď se mi ještě ke všemu směješ do tváře. Je mi naprosto jasný, že už mě nemáš vůbec rád. A není to spíš naopak. Nepřestala jsi mít ráda ty mne. Připadá mi, že tou jedinou láskou je nakupování. Nechci další dítě plný písaček a ramínek. Tak si to laskavě uvědom. Koupíš si svetřík od Halenku a mě podezíráš, že mám milenku. Její si skládáš z pařních karet. Doma to vypadá jak kabaret. Myslí si drahá, že mě to nechčí. Má naše láska, život jen je pičí. Děláš ze mě blázna, přestaň s tím. Já vím, vždycky všechno utratím. Slibuju ti, Felixi můj lišáčku. Ode dneška neřeknu si o kačku. Nechci už vidět žádné motiky. Jídlo mi stačí, třeba z butiky. Nečekám od tebe dál toleranci. Jen mi dej, prosím, ještě jednu šanci. Rozstříhám klidně své karty bankovní. Peněženku ti dám a vše, co je v ní. To chci vidět, miláčku. Chci se vrátit do práce. Aha, do práce. Máš s tím nějaký problém? Ne. A pozdrovuj ode mě skate. Gay. Pokud tam ještě bude,
Vyřídí mi to. Jasně, že vyřídíš. Nazdar. Felixi. Hadříčky moje milovaný, vy jedině mi děláte radost v tomhle prokletým světě a nikomu vás nedá, nikomu. To jsou mi věci, tady to nějak omládlo. Zales. Promiň, nemůžu se vynadívat. Celý týden tady dřepím sám. Obchod zavřenej. Není se s tím hádat. Pochop. Neotravuj. Ale pozor, pozor, slečna Ješkovic je nějaká podrážděná. Hele, baby. A kde je Drahomíra? Říkala Koroptev od naproti, že prejela školázní. Do Ješkových barů, či co? Nestarej se. A Hany, co máš v těch skleničkách s paraplíčkama? Vypadá to docela dobře. 100% jablečný mošt, smíchaný s různýma dobrotama. Prostě dělám koktejly, to teď hodně frčí. Chceš nějaký ochutnat? To bych docela rád. V nabídce jsou alko i nealko, vyber si. Takže růžková lady, ostružinový sen, jablečný karneval. Dám si ten jablečný karneval, je tam sice vodka, ale má to své výhody, když nemáte nohy. Ale v se mi nemohli, když se další. Jeden jablečný karneval. Vynikající! Něco tak dobrýho jsem ještě nikdy neměl. Tak vidíš, můžu vám nabídnout některý z osvěžujících koktejlů? Zkusila bych jablečnou poezii. Dobrá volba. To je paráda. Jakože jsem si toho nikdy nevšimla. Zaletím pro kámošku, nech sem tu. Přikryju vám zatím skleničku obrouskem, ať vám tam nenalítají včelé listy ze stromu. Ty to teda do sebe klopíš. Nezapomeň, že je v tom vodka. Neměj péči, milá ještice, ví přece kolik snesu. To silně pochybuju. A ještě do třetí nožičky. Od tebe to teda sedí. Tak jsme tady. Co jsem ti říkala? Měla jsem pravdu. Takže jo, to mě podrž koktejl bar v našem lese. A nestává tady náhodou pultík s jabkama? Vítejte v koktejl baru u Červa. Ahoj včeličky, piju na vaše zdraví. Zaletila jsem pro kámošku, protože prostě musí ochutnat vaši jablečnou poezii. Takže dvakrát jablečnou poezii. Krásný včelky, můžu se vás na něco zeptat? Klidně. Jak to, že máte jiný barvy? Myslíš Šmelindu? Můj černobílej pohlas má jedinej důvod. Prý lítám moc rychle. Jsem podmínce. To myslím, nepříjemně vypadat odlišně. Tak to je asi to poslední, co by tady nevadilo. Přesně tak. Nesnáším konverce. Jsem na svůj pohlas fakt pyšná. Až mi ho zase budou chtít příště vzít, proletím se párkrát na červenou a bude to. Naprosto s váma souhlasím. Nejhorší na světě je stereotyp. Dámy, vaše koktejly. I na mě čeká koktejlíček. Máš dost, už teď jste večer zamočenej v lihu. Je na čase ti to spočítat. 3krát jablečný karneval, 237 kráček. Cože? Ty chceš po mně takových prašulí, ale vždyť já jsem tvůj maskot. Koktejl bar
červá. Dobře, jeden máš na mě, 158 káček. Spokojený, mlaskote. Stejně budu muset rozbít pecku. Já si na ty, co se myslím, život mi nenašetří. Koupil bych si satelit, hned by se mi žilo líp. Přepínal bych kanály a sledoval skandály. Vařil bych je podle Itala, po 10. si žížala. V sobotu rally samé zvyky, v neděli oběd z politiky. Mám ještě jednu pěknou vizi, novej přesílko k televizi, kde bych seděl celý den a zadek neměl obruzen. Pecko, nerozbej, ty ukňouranej červek. A raduj se, včera jsem vyhrála pohru a teď to tady teprve rozjedeme. A já celou těch pařku platím! Ježkovi oči! Ahoj, tati, ahoj, mami, jak jsi směla? Ježkovi oči! Může mi někdo říct, proč nám doma taky nikdo nenaleje?